Napadlo mě, měla ty jsi sama dneska něco k tématu, co jsi chtěla, aby bylo řečeno a ještě to nepadlo v dnešním vysílání, než se vrhneme na nějaký dotazy nebo připomínky diváků případně? Ještě tady vlastně k tomuto jakoby těmto dvou vlastně principům, mužsko-ženských principech, tak je to velmi vlastně důležitá doba, protože ona, ženský princip se tam bude trošku prodlužovat a bude to působit až do srpna, zatímco s tím mužským principem to bude do začátku července. Takže ono to potom bude hodně na té emoční rovině, na citové rovině, na vlastně té ženské stránce toho, aby všechno mohlo být tak jako dočištěno nebo doukotveno, dozhmotněno, aby vlastně to proběhlo a dá se říct, že je to velmi důležitá doba právě k té harmonizaci toho míru, aby mohlo tady nastat jako přenastavení zaprvé v mezilidských vztazích, v nás, v mezilidských vztazích a tím pádem potom ale i kolektivně, že se můžeme dostat do nějakého bodu, kde jsme více schopni spolupracovat a umět zacházet jako nejít do toho boje a toho soupeření. Super, je tady jedno, to je takový, mně to přišlo jako vtípek, ale dobrý náhodou jako docela, že Karol píše, že to je hustý, že zrovna večer jsem si představoval, že miluji sám sebe, nebo že se jako miluje sám se sebou, pak tady jako rovnou se jako, jestli to náhodou není incest, a ještě co mu to tady Míra Šmit jako potvrdil, že je to incest vlastně, tak ještě dodal, že je jako šmrcnutý tím narcismem vlastně, jako, že už miluji jenom sám sebe. Tak to jsem jenom tady chtěl jako vyzdvihnout, to mě tady pobavilo jakoby takhle bokem. Ale nicméně jsem chtěl říct, že já jsem byl účasten mnoha nějakých třeba právě meditací nebo nějakých akcí jako v nějaké společnosti třeba jako lidí, ať už se něco čistilo. To je úplně vlastně jako jedno, protože toho bylo opravdu mnoho. A pamatuju si jedno opravdu velice zajímavé, vlastně dvakrát v životě jsem tohle zažil. Jednou to bylo při ceremonii s Kambem, který vlastně by nemělo rozšiřovat nějak extra vědomí, je to čistě vlastně jakoby fyzická záležitost, kdy prostě vyčistíte vlastně svoje fyzické tělo. A i tak, jak protože jsem hodně citlivý, tak jsem tam měl opravdu jako znatelně rozšířený stav vědomí. A při tom kambu jsem skutečně viděl, jak zevnitř mě se jakoby vizuálně zhmotnily v podstatě jakoby dvě části mé osobnosti. Jedna úplně jako archetypově mužská a jedna archetypově ženská, opravdu takový královský rytíř a opravdu taková jako královna kněžka, ale jakoby v té jemnosti. Jo, a začali spolu vlastně jakoby tančit v takové spirále, až se vlastně jakoby objali, propojili a stali se jedním. A současně jsem tam fakt viděl, že to je ta šroubovice DNA. Jo. Ano. Fascinující, opravdu jako, aniž by mě někdo vedl nebo něco takového, mě bylo hrozně, jo, kdo zná kamboví, jako to si opravdu jako člověk užije. A opravdu k tomu jsem měl vlastně jakouhle jako intenzivní vizi. A hlavně jsem to v sobě i prociťoval, jo, to, co jsem jako viděl opravdu v tom prostoru, tak jsem uvnitř sebe i cítil, že se tam opravdu něco mění, že tam opravdu něco jako takhle se harmonizuje vlastně mezi sebou. A ještě jednou jsem tohle zažil, to bylo nějaký třeba 4 roky před tady tou situací. A to bylo, jsme byli právě s Krištofem Koutským na Karlštejně. Na Louce se dělala taková akce a bylo to přesně na cvičení vlastně těch dvou hadů, nebo jak ono se to zmiňuje, kdo bude možná znát takový to od Máří Magdaleny, nějaký cvičení, já už se to nepamatuju konkrétně, kde se vlastně proplejtají v tom energetickém systému ty hadi a potkávají se u toho třetího oka, tak přesně stejný vjem, anebo hodně podobný jakoby prožitek i pocit jsem měl vlastně už kdysi jako jednou, jo, tady se mi to vlastně vrátilo takhle. Takže někdy to, že jako milujete nebo se stáváte sami sebou, že se oddělujete nebo tohle vlastně může mít skutečně jako významnou jako hloubku a může to být jako symbolická zpráva vlastně jako pro vás o něčem vypovídající. Takže za mě No. fajn, takže můžeme si z toho dělat srandu, jasně, Ano, ale ano. současně, hele, to může být taky v uvozovkách dost vážná věc v Ano. dobrém slova smyslu. A nebo v negativním, už můžete Svým vraždit sám sebe. způsobem, svým způsobem se to dá nazvat jako mystická svatba. Jo, že dochází vlastně opravdu k propojení a k harmonizaci, respektu a úctě, protože oba dva principy jsou stejně hodnotné. Každý má svoji specifickou energii a vlastně já teď vlastně pracuji, nebo my teď v červnu s tím budeme hodně pracovat na astrokonstelacích, kdy i v horoskopu je určitý bod, který právě toto,
tato harmonizace těchto dvou bodů, tak se tam dá vlastně rozpoznat, tam, kde to postavení vlastně jakoby je. A já to teďko budu zkoumat, protože tady vlastně s tím nikdo nepracuje v České republice. A teda čerpám z anglických materiálů a právě to chci teďko i konstelačně jakoby se na to podívat, protože v podstatě tohle propojení, tak to je gnotický bůh, jako jo, tam je prostě harmonie dvou principů, část se propojují, ty dva principy, a zároveň jedna, ta část tam zůstávají, jo, takže jako vědomí si každé té části toho mužského, ženského principu a zároveň prolnuti vlastně v sobě a tím pádem vytváří úplně nový jako energetický kanál, kde vlastně člověk potom může i to cítit vlastně na páteři, když potom proudí tahle energie, tak ono to může být, někdo to může nazývat energie kundalíny, vlastně ten tok vlastně té energie, tak je člověk průchozí a už je vlastně tím čistým jako kanálem, který přijímá a zároveň zase dává a je průchozí z obou stran. To je jenom taková jako perlička jako z mýho života, nevím, do jaký míry to je, anebo není dobrý, nebo běžný, nebo tohle. Ale já úplně spontánně jsem se vlastně jako naučil během života, během nějaký praxe, nebo takhle si vlastně vyvolávat, kdykoliv budu chtít, vlastně jakoby pocit přeběhnutí mrazu po zádech, takzvaně. No. Je takový to, že vám přeběhne mraz po zádech, buď ze spora nahoru, nebo ze zhora dolů. A já jako když mi řekneš prostě jako lusknutím prstem, tak já prostě to udělám. Jo, jako naučil jsem se vlastně takhle fakt si jakoby projíždět ten páteřní kanál. Myslel jsem, že to je normální, že to umí každý, třeba to umí každý. Jo, ale mně to přišlo takový jakoby zvláštní, že chvíli jsem to vlastně jakoby trénoval. Jo, ono to jde opravdu jakoby od té kostrče, když vlastně sevřete určitým způsobem jakoby svaly a současně se jako uvolníte, tak ono se vám to jako opravdu rozeběhne. A můžu to dělat vlastně kdykoliv. A fakt cítím, že to je určitý typ takový jakoby úlevy. Když se jako, něco jako když se člověk fyzicky protáhne, tak se může takhle jako nahoru dolů si to projet vlastně tou energií. Mně to přijde jako zvláštní, že by to mohlo být spojený třeba s nějakou prací z kundalíny, aniž bych věděl, že jsem na tom třeba nějak pracoval, nebo nevím. Ale opravdu tohle jsem se naučil a dneska to je úplně normální, jakože když jako může někdo otevřít oko nebo se právě protáhnout fyzicky, tak já si takhle udělám hop-hop a projede mi to nahoru dolů. Ono je úžasné, že potom lidi to i vnímají. Oni to i lidi, jako, když tím člověk jako pracuje, tak je to viditelné. Právě já jsem takhle před lety pracovala taky z energií, ale podle mistra Omrama a také vlastně to bylo spojitosti teda tu energii jakým způsobem propojovat. A pak jsem šla k nechtařce na nechty a teď jsem tam přišla, člověk, který vůbec nic jako nedělá, ono úplně, Nelly, ty úplně záříš, co se ti stalo, ty jsi zamilovaná. Jo, že tam ta reakce hned jako je od lidí, kteří třeba vůbec to neví a vnímají tu energetickou vlastně změnu. Jo, to je vlastně takový zamilovaný pořád vlastně jako do života samotného. Ale ono to tak opravdu jako působí, že člověk, který na sobě pracuje, tak nějakým způsobem opravdu jako něco vyzařuje. A my jsme na to třeba zvyklí, protože často potkáváme se s podobnýma jakoby lidma, ale pro někoho to opravdu může být jakoby až fascinující. Já jsem si třeba všim, že a úplně nevědomě přitahuju pozornost třeba jako některých lidí, jo? Že já sedím a vůbec nic jako třeba neříkám, nebo tohle, a nebo můžu mluvit furt jedno, ale úplně třeba i cizí člověk najednou prostě vidí, že kouká na někoho, pak kouká na to a pak se na to je vysloveně jako soustředí a úplně, promiňte, ale úplně hltá vlastně a cokoliv, co řeknete, jo? A to můžete mluvit fakt úplně o blbostech, jako, jo, člověk na vás prostě nemůže z vás spustit oči a to je jedno, jestli je to muž, žena, prostě mladý, starý. To jsem si opravdu jako všim takový, někdy to takový jako zvláštní, pak už to člověku tak vlastně jako vůbec nepřijde, no, že je takový jako přirozeně magnetický na některé věci. A nebo naopak, pochopitelně může být jako úplně odpudivý, jo, některý lidi, že vlastně opravdu jako přijde do toho prostoru. No, ty vnímáš opravdu jak jako znejistěji, znervozněji a jako už koukají, kdyby vlastně jako opustili ten prostor. Já jsem to zaznamenal, nedávno jsem byl u kadeřníka a právě tam byl takový mladý, moc sympatický týpek, jo. A on opravdu to tam popisoval, já jsem to neslyšel dlouho. Říkal, že ze mě má hrůzu a neví proč. No. A říkám, z jakého důvodu proba, to jsem fakt neslyšel dlouho, většinou se setkávám s opačnýma reakcema. Mně se teda fakt líbila jeho otevřenost, že právě říká, já nevím, proč já jsem vás mám strašně blbej pocit, tak opravdu až jako strach, že jsem vlez do dveří. Říkám, ty jo, to je zvláštní. Protože vlastně ta, když to řeknu, ty strachy nebo ta temnější stránka, to, ten stín, ten náš, ten stín toho člověka, a tak on vlastně tam někde cítí, že by ho člověk viděl,
ten stín. No, mně se to taky stalo, já jsem přišla ke známý na nějaký seminář, že budu jako účastná, prostě se tam to. A měli jsme pracovat ve dvojicích a paní teda si mě dostala a ona úplně zděšená, strašně se jako bála, teď jsme měli mluvit o něčem, o nějakých jako niterných pocitech a ona úplně zbledla a stáhla se. Já jsem říkala, co se děje? A ona říká, já se vlastně bojím, já se tě bojím. A vlastně to bylo spojitost. Ona uvidí, jak já jsem špatná. Ona uvidí, jak já jsem hrozná. A to právě lidé třeba, kteří nepracují tímto způsobem, tak oni se bojí toho odsouzení. Ale vůbec nechápou, že lidé, kteří právě jdou tou cestou sebepoznání, tam není soud, tam není hodnocení. Tam prostě je soucit, pochopení, protože známe tu temnotu, známe ty stíny, známe, čím vznikly ty strachy. Takže tam je mnoho pochopení a lásky. Ale ty druzí lidé, protože tento zážitek nemají, že by v té temnotě nebo negativitě byli přijati a milováni, pravděpodobně byli dost trestáni, když byli malí, za to negativní, a tím pádem se potom vlastně velmi bojí, že ten člověk, který září, to vlastně uvidí, protože světlo osvětluje tu temnotu. A teď, když se vlastně dostaneme do toho kontaktu, tak ten člověk se vlastně toho lekne. Jo, přesně, jak víte, tady mi ta maska neprojde, prostě tady je vidět skrz ní a já to vlastně cítím, že tady můžu dělat, co chci, ale tady jako člověka neopiju rohlíkem. Mně to přišlo konkrétně v tomto případě fascinující, takhle když o tom vlastně teď hovořím, poprvé o tom takhle uvažu, tak je to takový kluk, co, nebo chlap, co prodělal nedávno nějakou vážnou nehodu na motorce, myslím, že něco páteř, nějaký operace, opravdu jako závažný a tohle. A mě tam hned naskočilo, když jsem tohle téma zmínil, že to bylo, já se nedej bože dozvím, proč se mi tohle všechno mohlo stát, jo? Protože se k tomu poměrně rychle stočilo to téma, jako sám vlastně hned začal o sobě vyprávět, znáš to, že někdo může být jako otvírák, že prostě víš člověka po první životě a on ti řekne věci, které neřekne ani psychologovi, psychiatrovi, aniž by viděl, že se zabýváš něčím, čím se jako zabýváš, jo? Tak to je jako velice zajímavé, že mi tam hned naskočil takový to kurňa, jo, může tam být několikrát, tisíckrát vyslal možná myšlenku do toho vesmíru nebo do toho světa, proč já, proč se mi to stalo. A teď to zděšení, přišla odpověď, jo, na moji situaci. A já to vlastně nechci samozřejmě jako vědět, že já se toho děsím, protože to by po mně chtělo, abych se nějak změnil, že jo. To mi tam jako naskočilo. Je tady jedna poznámka, jedna otázka. Začnu tou poznámkou takovou. Zdravím, kežby jsme mohli zůstat v tom krásném. O víkendu jsem navštívila festival radosti a života. Tam je člověk šťastný, klidný, naladěný. Toho slyšet smích a přednášku Daniela Mačovského, prostě paráda, pravděpodobně. Nebo srdíčko, jasně. Mě k tomu napadlo, jenom mě to inspirovalo. Do jaký míry myslíš, že by vlastně tenhle festivalový stav byl udržitelný? Protože mě z určitého úhlu přijde, že to je nějaký extrém, kde se setká skupina lidí, která normálně běžně v takovéhle hojnosti na jednom místě vlastně jako není. Tak to vytvoří nějakou jakoby určitou atmosféru a člověk díky tomu se může s nás třeba proměňovat nebo inspirovat a podobně. Do jaký míry myslíš, že by to bylo udržitelný? Myslíš, že kdyby takhle, a je jedno úplně jaký festival, nechci, jako jsou skvělý festivaly, určitě budou i horší, tenhle konkrétně vůbec nemyslím, jako že bych ho chtěl nějak jako posuzovat kvalitativně, naopak si myslím, že spíš bych se přiklonil k tomu, že to bude dobrý festival. To je ten, myslím, ten pálavský, tam jsem taky chtěl, kdyby to nebylo tak daleko případně. A napadá mě, že kdyby jsme tam třeba byli na takovémhle festivalu, přesně v tomto rozpoložení, co vlastně jakoby popisuje, třeba měsíc, dva, bylo by to furt stejný to pole, nebo myslíš, že by začalo tak jako uvadat a mohlo by tam začít pozvolna vznikat konflikty nebo něco takového? Takhle. Já nejdřív, když navštívíme takovýhle nějaký festival, tak my jsme potom nabití, že jo, energií, nebo kdykoliv si prožijeme nějaký zážitek v sobě, prožitek jako nějaký osvětlující, nebo jak bych to řekla, tak ono je dobré se k tomu jako zážitku jakoby vracet, aktivovat ho, aby v nás jako zůstal co nejdéle, protože tím samozřejmě pracuje to světlo v nás. A ono potom, když jsme v tom déle, tak my se na tu energii vlastně zvykáme. Jo? Takže nejdřív nejprve je to takový to wow, takže je to krásné. Potom, jak si na to zvykáme, tak ono už to necítíme v takové jakoby intenzitě. A ono to potom
překlikne do stavu, kdy jako stává se to mojí normální součástí. Tím pádem to přestávám vnímat jako svoji oddělenost, ale vlastně něco, co je jakoby mé, co je v té jednotě. A člověk má pocit, že to ztratil, ale přitom ono to jenom se stalo součástí, jako jednotou té bytosti. A když bychom se podívali na ten festival, když bychom tam byli tímto způsobem, tak já si myslím, že samozřejmě se tam budou potom objevovat v tom delším jakoby propojení určité situace, kde vlastně budeme vedeni k tomu, aby jsme to tam použili. Protože ono totiž bez toho praktikování se nic neukotví ve hmotě. Takže jakákoliv energie se vlastně vytvoří, i na tom festivalu, a třeba odjedu domů, tak jak se mi stane situace, kde já potřebuju to okamžitě aplikovat. Protože když to aplikuju, tak to dávám do své reality a ukotvuju to v té hmotě, protože hmota je nejpomalejší, tam to trvá vlastně nejdéle a do té hmoty to dostáváme právě skrze to jednání, skrze to, že konám jinak, jo? Že jednám s těmi lidmi vlastně jinak. A tím, že já udělám tu reakci z lásky, něco jsem si tam prožila, tak reaguju třeba v situaci, ve které třeba dřív jsem se nějakým způsobem, nevím, zlobila, tak teď jednám z té pozice z lásky. A tím přepisuji vlastně a dávám to do té hmoty, praktikuju to do té své vlastně reality. Takže i tam by vlastně se objevily situace, které by chtěly, aby teda lidé si tam odžili tu energii, kterou si prožili v tom prožitku, aby ji zhmotnili do té reality. Mně tam jde o ten obraz, protože pak by člověk přesně nabyl toho dojmu, že kdyby jsme takovýhle byli všichni, jak by se tady krásně žilo. A otázkou je, kdyby jsme v této vibraci opravdu byli jakoby celospolečensky, jestli by byla vlastně jakoby udržitelná. Myslím, že v některých mírách by tam asi pravděpodobně padaly masky, protože ne každý třeba návštěví nějakého festivalu je opravdu jako s čistým srdcem, někdo tam jde vysloveně s nějakým kalkulem, co já vím, někdo tam jde v té pozici toho, že si myslí, že tam je vlastně jako nejvíc. A myslím, že dobře to pasuje i do té praxe, kterou jsme tady jako zmiňovali, ohledně toho strachu vlastně, z toho, že u lidí uvidí, jaký opravdu jako jsem, protože to bude jedna ze zásadních věcí, která tam bude téměř u každého, zejména u někoho, kdo třeba jde poprvé nebo čerstvě na nějakou takovou akci, a to může být seminář, konzultace, cokoliv. A často to tam bývá, já si pamatuju přesně svoje strachy, jo, když jsem se bál jít na nějakou podobnou akci, že přesně ty lidi do mě uvidějí, jako jaký jsem ve skutečnosti vlastně jako špatný, že to tam nezamasku. A přesně jakoby ten princip toho přijetí, jakože no, my víme, že seš blbec, jo, to jsme taky, buď v pohodě, jo, a najednou jakože to právě neposuzuje, že ti to pomáhá právě fakt v té integraci, jo, opravdu to jakoby přijímat a pak to vlastně jakoby integrovat a nemít s kým už do budoucna ten problém, takže přesně vím, že tohle může se u některých lidí jako a zároveň skakovat. Co teď jako vnímám, jako vůbec všeobecně celé téma, nejenom teda na duchovních seminářích, ale vůbec celoplošné téma je pýcha.